všichni, já vás moc vítám u dnešního nového videa a tímhle videem můžu přivítat mé nové já. Doufám, že tohle mé nové já bude super čupr a ne žádné nepovedené, protože to by byl dost velký fail tohle video. Každopádně i tohle se stává, takže uvidíme, jestli to bude dobré nebo špatné. A dnešní video teda, abych vás tak jako přivedla do děje, co tady budu dělat. Chci si změnit barvu vlasů, tentokrát už to nebude joke jak minule. Ale chtěla bych si třeba ne úplně celou hlavu, to asi úplně ne, ale třeba odsaď úplně dolů. Uvidíme, jak to chytne na moje tmavé hnědé vlasy, protože mám i dost pevné, nikdy jsem si je nebarvila. Jinak ta barva teda není na pořád, ale normálně se pak bude dát smýt, myslím, že po třech umytí se ta barva úplně smije. Pak si chci teda udělat nehty, dostala jsem strašně moc nových věcí a vychytávek na nehty na moje narozeniny, takže si to v tomhle videu poprvé zkusíme, dostala jsem i lampu, takže si společně zkusíme domácí gel nehty, uvidíme, jestli to bude dobrý nebo to bude špatný, nikdy jsem to neskoušela. Takže to v tomhle videu zkusíme, bude to poprvé a doufám, že se to povede. Pak teda mi přijde oblečení ještě nové z e-shopu, takže to si taky na sebe dám. A ještě co jsem chtěla, dostala jsem novou paletku od Revolution na narozeniny, takže taky vykouzlíme nějaký nový styl make-upu a uvidíme, jak ten make-up, když tak vezmu na pomoc mamku, sestru, něco vymyslíme s těma očima, s pusou a prostě s mým obličejem, aby jsme ho trošku změnili. Já doufám, že jsem řekla na úvod všechno, teď teda si jdu prvně dělat vlasy. Takže si umiju vlasy, pak se tam dá ta barva, nechá se to, tam je napsaný 3 až 10 minut a já si to nechám tak hodinku. Pak si to smiju, dám si tam kondicionér, aby se ty vlasy dobře rozčesávaly a vlasy budou hotové. Takže doufám, že se to povede. Tak jdem na to. Musíte to nanášet do vlhkých vlasů, takže jsem si jenom umyla, nemusíte šamponem, jenom se prostě umýt vodou. A pak si je vysušit, aby byly vlhký a pak tam nanášete až tu barvu. Jsme to po hodině zpět, já už mám teda vlastně na sobě hodinu a už to strašně stvrdlo. Takže to jdem smít, mám to teda tady i na tričku a hlavně i na zádech, takže si to smiju i z toho, no z trička asi úplně na hlavně ty záda, protože mám totálně růžový. A ty vlastně už jsou hrozně tvrdý, možná jsem tam nechala až moc dlouho. Takže uvidíme a budu se mi to dávat takovýhle kondicionér. Hodně se mě ptáte, jaký produkty používám na vlasy, tak jsem to ukazovala všechno v ranní rutině, takže pokud vás to zajímá, jaký je šampon, kondicionér, teda tady tento, tak to máte v ranní rutině, tak si už to podívat. A my jdem na to. Takže vlasy si teda už jenom vyfoukám. Vlasy teda máme hotové, takže si můžeme odškrtnout první ikonku na našem seznamu, mé nové já. Vlasy jsou teda hotové, vy to asi moc úplně neuvidíte, protože to prostě kamera nezachycuje a mobil taky moc ne prostě. V reálu to jde vidět celkem dost, i na sluníčku to jde celkem dost vidět, ale jako takový ty odlesky tam jsou vidět. Plus na tom je, že to krásně voní. Nevím, jak dlouho teda vydrží, jestli to po jednom umytí hnedka bude pryč, nebo třeba to vydrží 3 umytí, 2, 4, nevím, protože teprve to zkouším, takže uvidíme, když tak vám dám vědět na Instagramu. Takže tam mě můžete sledovat, abyste viděli, jestli se to vyplatí nebo ne, ale určitě na blondýny to musí být strašně krásný. Nakonec to není ani tak růžová, za což jsem ráda, že to není fakt taková ta růžová, ale je to taková jako až do vínova, což se mi líbí. Mohlo by to být teda tak jako o trošku víc,
se těší ta barva, ale jinak jsem s tím spokojená. Takže vlasy máme, to si můžeme odškrtnout a jdeme na další věc na našem seznamu. Máme to teda další den a je čas na nehty. Já vám teda jenom ukážu, co jsem na ty narozeniny dostala. Dostala jsem, asi začnu tady tohle lampou. Můžete si to dát buď na 60, 30 nebo 10 sekund. A jenom vlastně to zapnete a dáte si tam nehty a ty nehty se tam zapíkají tady v téhle lampě. Tak, jednou ruku se celkem blbě dělá, ale to je jedno. Takže, máme tady tři obyčejné pilníky o různých velikostech. Tak, tady máme tři laky, máme bílej, červený a takový hnědej, do hnědá, takový světle růžovej. A pak tady jsou ty gely. Pak aceton, to je odlakovač. Pak tady ty pomerančové dřívka, to je na zadělávání kůžičky. Abyste si tam nepřipekli tu kůžičku, kterou máte vlastně tady takhle kolem toho nechtu. Pak brusný blok, tím se vlastně zmatňuje ten povrch toho nechtu. Pak je tady olejček, ten se dává až nakonec, to se dává vlastně tady na to lůžko. A pak tady mám... A pak tady mám takovouhle buničitou vatu. Je to vlastně takovejhle velký váleček. Takže jdem na to. První krok, co uděláme, tak si tady těmahle pomerančovýma dřívkama zatlačíme kůžičku, která je vlastně tady takhle kolem nechtu. A kdybyste tam tu kůžičku nezatlačili, tak by se vám tam mohla připést v té lampě a nebylo by to úplně příjemný. Pak si teda postavu na Insta Stories. Jinak, jako další krok je tenhle ten brusný blok, čím se, jak už jsem říkala, že se musí zabrousit ten povrch toho nechtu. Pak použijem tady ten primer bonder, což je k tomu, aby ten gel lak na tom nechtu hezky přilnul a držel tam. A teď teda naneseme první vrstvu gelu. A dáme na 60 sekund do lampy. Nechty už máme teda nalakovaný a teď se tam dá tady tento Hard Top Shine, což je konečná fáze. A na závěr použijeme tady tuhle bázi. Vím, že tohle je obrovské rozhodnutí, ale rozhodla jsem se na tu karanténu si ostříhat afinu, nevím, jak tomu kdo říká. Já jsem afinu měla jako malá a pak už jsem ji neměla nikdy. Já nevím, jak mám začít, gosh. Asi takhle. Jo, stříhat? Je, tak no. Ale hezky mi to tady udělej, neeeee! Že taky jako celá v pohodě, udělala jsem si culík. A vypadá to fakt fajn. Ty jsi z toho nadšená. A tak no, ještě mám teda tu afin tak jako červeno, jak jsem si barvila ty vlasy, tak u té afiny, no zase na té kameře to asi nebude vidět. Ale normálně to fakt jde vidět, že to je jako hodně takový jako už červený a takový do vínova. A je to pěkný, strašně se mi to líbí, takže jsem s tím spokojená. Změna je hold změna prostě, no. Takže nakonec se mi ta afina nelíbila, tak jsem si ji odstřihla. Nedělám se snadu samozřejmě. Trochu se obávám, že když se fakt třeba pak nabarvím vlasy na blondiato nebo něco a že to nebude smyvatelný, že mi fakt už pak nebudete věřit. Ale, ale to samozřejmě zase sranda. Mám tady takovej víc elegantnější outfit.
Tady mám tady to tričko s takovým perničkem, je teda vánočnější, ale asi si ho jako přendám, aby byl jenom bílý, uvidíme, jak to bude vypadat. Každopádně je to značka Veromoda, takže tady tohle. A pak z H&Mka, tady mám takovýhle, to je takový, jakoby to není ani semiš, ani prostě, to je taková jako zajímavá úplně látka. Vypadá to teda takhle, jsou to takový jakoby manchesterový šaty. Měla jsem jenom jednou, a protože jsme je kupovali teďka strašně nedávno. Měla jsem je ve škole jenom jednou a to byl ten den, kdy jsem měla ve škole, kdy jsme zjistili, že už nepůjdem do školy. Takže já jsem měla, poprvé jsem měla tady ty šaty a pak jsme zjistili vlastně, že u nás ve škole to zjistili první děcka a pak až učitelé. Takže my jsme to vlastně viděli na internetu, takže se to jako rozšířilo a učitelé tomu nevěřili a pak nakonec, že asi jo. Takže jsme na to přišli jako děcka, takže to byl vlastně ten poslední den, vlastně první s těma šatama a poslední školní, no, takže jste na mě ani nemohli vidět, nebo jedině na TikToku, když jsem natáčela ve škole TikTok. Takže to se vezmu, protože mám takový jako doružová líčení, aby se mi to hodilo i s těma vlasama. Takže to si dám, aby to bylo takový, jako, že když už mám jako hodně takový to líčení výrazný, tak nechci mít zase nějak moc jako výrazný oblečení, takže to bude jen taková jako bílá a černá, ale ty šatičky moc vypadá hezky, možná si k tomu vezmu nějaký bílý konversky nebo tak. Uvidíme, jak budem fotit, jestli bude jako hlavně, jako jestli budu fotit celou postavu, jestli budem fotit nebo jenom popas, uvidíme, jak to bude. Sestra mě bude teda malovat tady touhle paletkou od Revolution, kterou jsem dostala na narozeniny. Budem používat asi tady nějak ty růžové stíny, protože budu mít takový bílý trička, černý šaty, takže abychom to obzvláštnili nějakým make-upem. Takže půjdem asi nějak takhle do růžový, všechno vám to natočím. Takže, nakonec jsme použili víc věcí, než jsme chtěli. Použili jsme teda hlavně tady ty růžovoučký barvičky. Pak teda mám tady dvě paletky od Revolution. Jednu, co jsem dostala na narosky. A tady tuhle druhou. Tahle nějak myslím, že za 139 korun a tato byla nějak za 349 korun. A pokud máte na líčení radši třpytky, tak mnohem víc pigmentovanější. Třpytky jsou tady. Tady ty třpytky, tady jsou spíš takový, i když tady to vypadá jako hodně, že to je třpitivý, tady třeba nebo tady, tak jsou takový víc jako matnější a tady ty třpytky jsou fakt hodně. Pak jsme použili tady highlighter na zdravíčko, podklad na tvář tady od Dermacol Gold. Ještě použijeme jenom od Dioru. A ještě použijeme lesk od Dioru, který on je tak jako pálí, ale je to strašně, mě tady ty úplně lesky vyhovují. Tak co? Tyha. Japonka. Vypadám jak Japonka. No ale je vidět, že tam, že to tam máš červený. Jako do jiné barvy, než to. Tak co říkáš na moji afina? Dobrý? Líbí se ti? Ne, no, tak to by afina šla vždycky. Možná jsme jen, že tě od malička známe s tou afinou, že jsi jí měla. Měla, no, jako malá hodně. Takhle teda vypadá výsledný look, neboli glow up, neboli mé nové já, neboli co jsem dostala k narozeninám, protože tady bylo skoro všechno, co jsem dostala k narozeninám, takže jste aspoň viděli, co jsem dostala k narozeninám. Takže takhle teda vypadá můj look, takhle vypadá moje oblečení. Vzala jsem si teda i konversky, jak jsem říkala. A je to něco novýho pro mě, no. Já jsem afinu měla tak naposledy v 3 letech, možná v 5.
Prostě jako malá jsem měla jenom afinu a pak jsem si nechala narůst tady ty vlasy. Je to něco nového, ale asi bych si to afinu nenechala udělat, protože je to pro mě moc velký risk, ale vypadá to hezky. Takže mějte se hezky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!